Vítejte ve třetí sezóně donátorské koncertní řady PKF Lobkovic a Bonma. Čtyři koncerty PKF Prague Filharmonia v Lobkovickém paláci na Pražském hradě. Čtyři mimořádní solisté a vstup do lobkovických sbírek. Darujte svým blízkým nevšední setkání s uměním v roce 2019. Zahájení prodeje předplatného v úterý 30. října. Více informací na pkf.cz.